Čekají moje jméno Jediny a tamhle je Moucha. Který úplně vždycky dokázáno, ale legitně úplně máte tady sinus, kosinus, to a je od značky Pastel, taky zároveň ještě místo. Ahoj, moje jméno je Deny, já vás vítám u dnešního videjka. Jsem česká modelka a influencerka. Když to říkám česky, tak to zní hůř než anglicky. To vede k tomu, že jeden týden natáčím anglický videa a druhý týden český. Jsem takový poloamík. Každopádně, protože jsem Back to School Haul natáčela minulý rok česky, tak jsem se rozhodla, že vám ho i teď musím natočit česky, protože už je to taková naše tradice. Nebudu lhát, tohle je takový první rok, kdy se úplně do školy netěším kvůli stresu, balancování YouTube, modelingu a všeho možného okolo. Než se dostaneme úplně do tohohle videa, tak nezapomeňte dát dole odběr, protože se snažíme dosáhnout 20 000 odběratelů a budu strašně ráda, když mi pomůžete. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu. Zároveň toto je secret emoji pro dnešní video, takže to nezapomeňte taky napsat do komentářů a připište mi taky, do jaký jdete třídy. Já už tady nebudu pro začátek nic dalšího říkat a pojďme se vrhnout na Back to School Haul. Takže první věc, co tady mám na zpátek do školy, je tenhle můj nový bagel. Řekla jsem si, že tenhle rok chci začít úplně fresh, nová kapitola. Začněte s čistým štítem. Pokud můžete, tak si nakupte nový sešity nebo aspoň obaly na sešity. Je vědecky dokázáno, že když jsou různé věci hezčí, máme víc tendenci se na ně koukat nebo máme k ním lepší vztah. Třeba děti kolikrát nemají rádi zeleninu a proto jim jejich maminky a rodiče dávají jejich obědy, večeře, snídaně do takových jako hezkých zvířátkových tvarů. Ty děti mají potom automaticky na to větší chuť, když vidějí, když je to hezký a barevný. No a i my starší máme podobné zvyky a tak. Když začínáme cvičit, koupíme si nový workout set, který se nám líbí, ve kterém se cítíme pohodlně. To samé je i se školou. Romantizujte si to, kupte si něco nového, ať do toho máte větší chuť. Starejte se o ty věci, pečujte o ně, protože potom to budete mít jako víc pohromadě a bude to pro vás obecně lepší. Tento bagel, já už jsem ho rozbalila, měla jsem ho totiž s sebou na měsíc v Africe. Pokud jste přišli o moje vlogy z Afriky, kdy jsme tam byli s kamarádkou měsíc, tak se na to běžte kouknout, protože to byla paráda. Byl to můj cestovní bagel a osvědčilo se mi v Africe, že se mi do něj vejde fakt úplně všechno. Před rokem jsem ještě měla Herschel batoh. Říkala jsem minulý rok, že bych Herschel batohy doporučila, ale osobně už asi úplně ne, jelikož jsou tam cvočky, ale víte, co já vám ho ukážu, protože je to pro mě maličkost a chci vám dokázat, že Herschel batohy jsou úplně ideální. Možná, že vypadá stejně barevně, ale ne. Takhle na kameru je poznat, že tenhle je béžovej a tenhle je šedivej. Zkrátka jsem ho dostala asi 4 roky nazpátek. Měla jsem ho moc ráda, byl to fakt perfektní batoh, ale jedna nevýhoda, kterou on má, za prvé, že je malej a za druhý, že cvočky. Kvůli tomuhle bych si už po druhý fakt Herschel nekoupila. Ahoj, víš, co je úplně šílený? Že 42% lidí, kteří se koukají na moje videa, neodebírají. A já vím, že zrovna ty na tohle video čumíš a neodebíráš. Takže prosím, dej tam dole odběr. Ne, že bych tě do toho nějak nudila, ale prostě bych byla strašně moc ráda a moc bych to ocenila. Děkuji strašně moc, papa. Jde o to, že ty cvočky jsou magnetický a když se jednou rozbijou, tak potom přestanou absolutně fungovat. Co mně se stalo, je, že můj batoh vlastně byl potom pořád otevřený, protože ty cvočky se nedozavíraly, když byl můj batoh trošičku prázdnější. Ta jedna cvočka furt fachá, což je super, ale ta druhá prostě už je rozbitá. Jednou jsem si to otlačila, třeba se mi to droplo někde v buse nebo v metru, nevím. Byl konec s batohem, byl konec se cvočkama a můj batoh byl konstantně na jednu stranu otevřený, takže to nebylo absolutně příjemný, kor když cestujete v metru, víte, že v tom máte večer laptop, počítač, tablet a spoustu dalších věcí, které prostě nechcete, aby se jim něco stalo a tak. Takže changeujeme na zapínací prostorný batoh. Já mám i malej donut batoh, tohle je teda značka Donut, takže mám i malej, tady je takový close-up look. Já mám strašně moc ráda vintage batohy, takže mi na tom extrémně vyhovuje, že jsou tam takovýhle popruhy, je to prostě extra roztomilý, miluju to. Donuty mají i makaron batohy, ty jsou maličký, krásný, roztomilý, pastelový. Bohužel tyhle ty větší prodávají jenom v takovejhle tmavějších barvách, někomu to vyhovuje, někomu ne. Já jsem si vybrala z těch světlejší ten béžovej, protože jsem nechtěla mít úplně tmavě modrý nebo černý. Máte tady i takhle kapsu na laptop, což je pro mě ideální napětí. Potom tady ještě rozdělený kapsy a to nemluvím ani o téhle přední úžasné kapse. Takže se těším, že tenhle batoh budu nosit a snad mi ještě bude sloužit dlouho let. Kdyby ne do školy, tak snad aspoň na cestování. Já tady kontroluju furt jak blbec čas, protože já mám za chvíli jet
pryč. Hodně mám dotazy na můj penál, takže já už druhým rokem budu používat tenhle samý penál. Vlastně jsem si ho koupila pro ten minulej back to school haul, což je šílený, že už vlastně je to zdokumentovaný na YouTube, že už to vlastně dělám po druhý, to je fakt jako k neuvěření. Tady je ten penál, je strašně cute, miluju ho. Máte taky zároveň ještě místo na nějaký tušky, kružítka, pokud jste mladší. Je pro mě tak akorát, vyhovuje mi tvarem i designem, prostě všim. Mám ho z AliExpressu, koupila jsem si ho reálně asi třeba za 100 a myslím si, že je to takhle mnohem výhodnější než nějaký super vymakaný penál z Luxoru, který vás stojí momentálně v inflaci přes 500, takže teď se přesuneme k sešitům a takovým těm obecnostem, který jsem si na tenhle rok pořídila do školy. Opět pořídila jsem si věci, které se mi líbí barevně. Můj další tip, který mám, je, že když si vybíráte sešity, berte si fakt ty, který vám upoutají oko na první dobrou, protože už k ním máte nějaký citový vztah a vždycky se k ním rádi vrátíte. Ještě jsem měla strašně krásný sešit na přírodopis minulý rok od jedné značky, kterou mám strašně moc ráda, ale bohužel jsem tenhle rok v Luxoru nenašla sešity téhle značky, takže ještě budu různě chodit a hledat je. Ty sešity vám dám sem na screenu a bohužel si teď nepamatuju na jméno té značky, ale potom mám ještě ráda sešity od značky Marshmallow. Mám tady další sešity od mojí oblíbené značky, který vám právě ukážu a který budou mít přednostně tenhle rok. Myslím si, že si to rozdělíme právě na tyhle ty největší školní potřeby, potom na sešity a potom na nějaký maličkosti, protože proč ne? Každý rok je pro mě základ desky. Já vím, že možná vypadám jako školáček nebo jako dítě z páté třídy, by the way. Omlouvám se, pokud jste z páté třídy, tak jste strašně hustý a jsem ráda, že tu jste. Desky jsou pro mě zásadní každý rok, protože já prostě nepřežiju bez desek. Jednu z věcí, kterou fakt nemám ráda, jsou ohnutý listy papíru, namočený, prostě nějak potrhaný, nemám to ráda, ale jelikož se do těch sešitů ráda vracím a mám ráda učení, desky jsou pro mě extrémně důležitý každý rok. Teď se vrhneme na sešítky, co tady mám, ale mám tady i hodně blbostí, takže ty vám ukážu potom. Takže mám tu sešity od mojí oblíbené značky. V průběhu roku si budu ještě kupovat další sešity. Teď jsem si jich koupila míň, protože jsem si říkala, že to ještě úplně nemá cenu. My také máme často profesory nebo učitele, kteří vyloženě mají požadavky, jaké máme sešity mít na určitý předmět. Takže jsem si koupila do zásoby tyhle monochromo sešity. Jsou v těchhle pastelových barvičkách, který úplně miluju. Minulý rok jsem je měla city, takže jsem moc ráda, že tenhle rok je měli takhle pastelový. Vyhovuje mi tloušťka a materiál toho papíru, nemám ráda úplně takový ty biopapíry. Minulý rok jste mě strašně sepsuli z toho, že nejsem absolutně ekologická, že používám prostě tyhle ty sešity, že nemám například tablet. Osobně můžeme mít ve škole tablety, můžeme mít ve škole laptopy, ale já jsem takový ten člověk, který jelikož pracuje na sociálních médiích a prostě dělám non-stop na mobilu, tabletu, počítači, tak aspoň v té škole si ráda sednu k tomu klasickému papíru, i když často prostě používáme internet a tak. Papír mi vyhovuje z toho důvodu, že mě to nedistraktuje stejně, jako by mě třeba distraktoval tablet, protože tam mám taky nějaký hry, že jo, editory, práci, kdyby mi přišel e-mail, tak mě to hned jako vyvede při tom učení z míry, takže mám opravdu před sebou ráda jenom ten sešit. Pro mě vždycky byly lepší papíry než jakákoliv digitální hračka. Prostě si myslím, že pro tu výuku a učení je to lepší, že trénujete soustředění. Tenhle rok jsem vyzkoušela sešit od značky Genius. Celkem se mi líbil, mám ráda žlutou, je to takový můj vibe. Tenhle sešit bych celkem brala třeba na biologii nebo chemii, jelikož jsou tam vytrhávací listy a kroužková vazba není tak úplně tvrdá, takže by mi nevadilo přesto psát. Já jsem levák, tím pádem kroužkový vazby fakt nejsou jako pro mě, ale mám je, mám tenhle sešit, možná, že toho budu litovat, ale teď, co se dá dělat, už ho mám a líbí se mi barvou. Všechny ty sešity a školní potřeby, které vám tady momentálně ukazuju, jsou by the way z Luxoru. Byla jsem tam právě včera, takže jsem si řekla, že je čas vám to tu všechno ukázat. Moje doporučení, vždycky mít při sobě nějaký malý sešítek. Já jsem si koupila včera v Luxoru tenhle, který už mám taky třetím rokem, každý rok si vlastně kupuju stejný design. Tady mám potom ještě dva sešity, které nejsou od značky Monochromo, ale jsou oboje dvoje od značky Happy Spirit. Pokud prostě víte, že v daném předmětu nepíšete tolik, kupte si ten víc light, trošičku užší sešit, ať prostě neplýtváte papírem. Samozřejmě je super je potom zase využívat ty papíry, když vám zbydou, nebo si vzít ten sešit do dalšího roku, ale já mám ověřený, že na zeměpis fakt jako velký sešit nepotřebuju a ráda ten další rok začínám znovu. Sešit
sešitem, takže si schválně kupuju tenhle ten trošičku uší. Tenhle ten sešit je na zemák úplně ideální, protože je na tom mapa světa a malý zvířátka. Taky tenhle ten sešit mám už asi třetím rokem. Každý rok si kupuju ten samej a strašně moc se mi líbí. Zároveň tenhle rok nebudu ani moc psát v anglické literatuře, protože hodně debatujem, takže jsem si pořídila tenhle ten taky uší sešit linkovaný. Osobně bych asi nemohla úplně mít jako sešity, které nejsou linkovaný, takže linkovaný sešit it is. Tu ho máte v celé jeho kráse. Teď jsme přešli přes sešity a asi vám už teď začnu ukazovat nějaký ty školní blbůstky a potřeby, které si myslím, že by pomohly v tomto školním roce fakt jako každému. Děcka, já už za chvíli budu muset jít, takže já nevím, jestli to dotočím dneska nebo zítra. Když už jsme u toho romantizování, tak já jsem si tenhle rok poprvé pořídila takový uštištěný to-do list. Je to strašně roztomilý, je to od značky Chowkiss, doufám, že to čtu správně. Je to prostě už takovej předpřipravený vytrhávací to-do list, takže mě to vždycky prostě bude motivovat k té práci, že to tady budu mít na stole a budu si na to psát všechno možný, takže určitě doporučuju si romantizovat nějaký ty vaše úkoly a práce tím, že si koupíte nějaký roztomilý to-do list, který prostě uvidíte, žádnej sešit. Co se týče učení doma, tak to prostě pořád potřebujete mít na očích někde u sebe, takže já ho vždycky takhle budu mít u sebe na stole, uvidím, že ještě dneska musím něco stihnout a budu to mít tam. Pro moje starší studenty pořiďte si konečně kvalitní, úžasnou, super čuper kalkulačku. Já mám tuhle kalkulačku od značky Casio, pokud jdete do nějakého prváku nebo jste na vysoký, tato kalkulačka is the thing. Máte tady sinus, kosinus, tangens, kotangens. Je to i na ostatních kalkulačkách samozřejmě jasné. Tahle kalkulačka mi ale prostě vyhovuje ze všech nejvíc. Měla jsem dohromady tři kalkulačky, z toho dvě byly takový pofidérní, růžový, roztomilý, ano, ale nebylo tam zase až tolik funkcí a nebyly úplně takhle jako vymakaný. Teď k takovým těm blbostem, tuškám a věcem okolo. Lepidlo je základ, pera. Jenom pilot. Legit, nikdy jsem neměla jiný pero, vždycky beru pilot a you know the drill, je to prostě z důvodu toho, že já se často přepisuju nebo se mi nelíbí nějaký písmenko nebo to prostě potřebuju přepsat. Věřte mi, že vypadá hůř škrtanec, než když to prostě milionkrát přemažete. Na highlightování a zvýrazňování bych vám doporučila tyhle ty thin liners od Stabila, moje oblíbený. Já jich mám už tamhle v košíčku strašně moc, jo, takže si vždycky třeba dokoupím nějakých 5-6, prostě moje oblíbený highlightery. Tenhle ten košíček je taky z Luxoru a je od značky Pastelini. No a já už teď budu bohužel muset lívovat, takže vám kousek videa dotočím později. Já jsem se teď vrátila z prvního dne školy a natočila jsem vám vlog z prvního dne školy, takže doufám, že se na to mrknete, až to vyjde. Podle mě to vyjde třeba tak jako za týden nebo něco takového, protože je to anglicky. Chtěla bych vám taky zároveň říct, že se můžete těšit na sérii Back to School videí. Bude to asi takových 5 videek, kde se budu připravovat Back to School a budou to prostě vlogísky ze školy, tipy do školy. Poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat a říct, tu maličkost, o který jsem mluvila na konci videa, ale potom jsem to nestihla dotočit, je podpořit nějaký small business a koupit si třeba nějaký cute doplněk k telefonu, dát si to na mobil. Já už tuhle tu jednu věc mám venku, takže použiju tu. Tohle jsem třeba dostala jako dárek od Adele's Jewelry. Tohle je taková ta věc, jak se to dává na mobil a mně se tohle líbí strašně moc, protože tady mám i takovou tu malou chili papričku, no je to prostě úplně legendární. Dneska se ty stalo takových věcí a já se strašně těším, až to všechno se dozvíte v tom vlogu. Je to hodně dlouhý, takže si spíš myslím, než abych to měla na mobilu, že si to dám potom na klíče. No, ale takhle vám teda ukážu, jak to vypadá na mobilu. Je to cute, je to takový hodně denda, protože je to všechno jinak barevný. Takže tady je konec videa. Já doufám, že vám video nějak pomohlo, že vás namotivovalo zpátky do školy. Jak říkám, já už mám první den za sebou a tohle video taky vyjde asi až trošičku později, ale tak co se dá dělat. Já vám přeju hodně lásky a hlavně sebelásky, protože to je úplně nejdůležitější láska a taky vám přeju hodně vesmíru, teda vesmíru. Mír kolem vás, mír v duši a mír ve škole. Nezapomeňte napsat secret emoji, napsat nějaký překrásný komentář a otázka k tomuto videjku by mohla být, do jaké třídy jdete. Nezapomeňte mě taky sledovat na mém Instagramu denisa.radova a my se uvidíme u dalšího videjka. Ahoj!